Sponzoři následujícího pořadu jsou společnost PVO Czech Republic, stabilní zaměstnavatel Valašska působící v oblasti automotiv, MS Technik, specialista na výrobu a povrchovou úpravu plechových výrobků, JC Metal, výrobce a distributor upínacího nářadí, město Zubří, Valašské město sportu, kultury a tradic, město Karolinka, Valašské město sklářství, divadla a sportu, obec Vigantice, Valašská obec s fotbalovou tradicí, obec Velké Karlovice, Valašské centrum turistiky, lyžování, dostihových koní a frgálů, městys Nový Hrozenkov, ležící na cyklostezce Bečva a u Valašského moře. Původem jsem v podstatě strojař. Já jsem udělal strojní průmyslovku a 30 let jsem pracoval ve strojírenství. No a přitom jsem se bavil se dřevem. No tak jako bavilo mě to, pořád jsem hledal možnost, jak se z toho vyzout, z té rysovací desky. Já jsem dělal na soustru, na fréze, na zámečnické dílně, prostě všechny možné profese, které se strojírenstvím. A bylo to dobré, dneska si poradím, nebo poradil jsem si se vším, že? No a přiživil jsem se do venkovské chalupy pod Soláněm. Stará, 200 let stará dřevěnice, a to byl skanzen v podstatě, jo. A tam byly úžasné věci, které mě motivovaly, a začal jsem podle nich dělat takové solnice, nádobky, a to se začalo velice líbit. No a v roce 78 mě udělali mistrem lidové umělecké výroby. No a tak potom jsem se dověděl, v Hradišti hledali člověka na opravu a výroby modrotiskových forem. Jsem si říkal, já jsem strojař, formy, to je v podstatě strojařina. Přihlásil jsem se do konkurzu a konkurs jsem vyhrál. No asi 10 let, nebo no, určitě 10 let jsem dělal tyto formy. Přitom se mě podařilo změnit zaměstnání a dělal jsem už ne technika, nebo dělal jsem technika a ještě něco manuálně ve výrobním družstvě v Liptě. Ve Vsetíně. To družstvo založil malíř Kobzáň. A on měl, on nehrál, neuměl na to hrát, ale měl dudy. Měl moravské gajdy krásné. A tak jsem potom pátral, kde to je. No a narazil jsem na jednoho člověka, který o tom věděl. A ten mě to povykládal. No a já už jsem potom po té stopě šel jsem do strážnice, že to tam bude. V přírůstkové knize to bylo. Fyzicky to nebylo nikde. Já jsem říkal, no tak mám smůlu. No, ale to mě neodradilo. Viděl jsem tam spoustu jiných zajímavých věcí. No a ty dudy mě pořád vrtaly hlavou z jednoho prostého důvodu. Já jsem hrával na klarinet. No a jak byly rožnovské slavnosti, tak tam přišel pan učitel Orsák Vranecký z Nového Hrozenkova a on na ty dudy hrál. To byl mohutný nástroj, obrovský. A tak mě to fascinovalo. Říkám si, kurňa, tak to se na to musím podívat. No. Šel čas dál, pak jsem v novinách narazil na zprávu, že ve Volyni pan Režny udělal tady tuto výstavu a tuto brožurku o dudách. Tak jsem tam napsal a on mě poslal. Já jsem komunikoval s tím panem Režným a ten mě, když viděl, že mě to baví a měl jsem celkem výsledky, tak mě začal lákat na tuto parketu. No a on mě zatáhl do takové zajímavé akce. On dělal toho instruktora, instruktora na učení jako na dudy. A Rakušáci tehdy chtěli, v Rakousku to je to samé, to byly stejné nástroje, všechno stejné. A chtěli to oživit tam, tu tradici nebo tu znalost.
No tak věděli o panu Mrežném, tak on se tam vydal a začal tam jezdit. No ale zjistil, že to nejde. On dobrý muzikant a ty nástroje byly rozladěné. On byl prostě, ne, no byl zlý na to. A říká, budeš muset jezdit se mnou, vždycky to popravíš, já to nebudu poslouchat. To je stejný akustický systém, to prostě od Skandinávie až po Balkán, to máte v pořád jedno a to samé. To je píšťala s nárazným jednoplátkem, až potom půlka Německa a dál Francie, ta už hraje s kuželovým vývrtem a tam už jsou plátky jako u hoboje a ten systém je úplně jiný. To je prostě něco úplně jiného. No a tak 10 let jsem tam jezdil s ním a potom on, protože to byl člověk, přes něho šly všechny evropské dudácké cesty. Pan Režný psal knihu o tom a ten ředitel toho z Budyšína, z toho muzea, nějaký pan Tomáš Navka, chtěl ty nástroje fyzicky oživit. Tak jsem se do toho pustil, no a já jsem nakonec dělal nástrojaře pro státní soubor v Budyšině. Ty nové nástroje, to je paráda. Ale daleko největší dobrodružství je restaurátorská práce. Když vám někdo donese nástroj, který je hodně jetý a nevíte, co to vlastně bylo, tak to je největší dobrodružství. Jsou tam detaily, které nevíte, jak ten člověk vyráběl. Já si říkám, no to není možné, já jsem strojař a jak tohle mohli udělat tehdy? Co je vlastně nejdůležitější u těch dud, aby oni skutečně hráli tak, jak mají? No, tam je důležité, aby ten strojek, respektive ten tónový generátor, byl v souladu s otvory, jako rozteče a velikosti těch otvorů. No a to musí být člověk, jednak buď to má dobrý sluch, což já nemám, bohužel, ale syn to má. On nepotřebuje ručičku a ladičku. On si prostě naladí tu zadní píšťalu a hraje a podle toho slyší, jestli mu to ta přední píšťala ladí nebo ne, tak to jde rychle. No ale tak vždycky jsem se z toho nějak vymotal, vylhal a že jsem to dal dohromady. Ono, dudáci, někteří výrobci tam dávají na každou dírku šroubeček. A když je třeba přiškrtí, tak to přiškrtí šroubečkem. Ale pan Režný, ten byl naprostý odpůrce tady toho. On říká, to jsou berličky pro invalidní nástroje. No a je to pravda, protože klarinet, to je ten samý systém. A neviděl jsem ani mistrovský klarinet, který by měl na dírkách šroubečky. Má nějaký vliv na to ta kůže, která je Ne. To, když uděláte z igelitu nebo z umělé hmoty, to je úplně jedno. Tam je, co je důležité, je optimální velikost. Protože ta velikost ovlivňuje ne ani ten, ale pohodu při hře. Když se tou pumpou nafoukáte, tak pokud toho vzduchu je dost, tak můžete hrát. No ale jak ho tam máte málo, tak tlačíte a vzduch nemáte a teď nevíte, co máte dělat, jestli přidávat pumpou a to je takové jako, to je otázka praxe, no takže už jsme si nemuseli jsme nic vymýšlet, že ty nástroje staré, já jsem měl stovky nástrojů v rukách, že i starých, protože s panem Režným jsme objížděli ty muzea a on připravoval výstavu ve Strakonicích. No, bylo to i v Uherském Brodě, bylo to i v Rožnově, nevím. Výstava hudební nástroje v Čechách, na Moravě a ve Slezsku. Takže on mě bral sebou a ukazoval mě, my jsme to proměřovali. Takže já mám archiv, který nemá v republice obdoby. Jak je možné, že ty gaidy vlastně u nás na Valašsku nejsou tak rozšířené a přitom je to zdejší tradiční nástroj? No, to je, s tím tradičním nástrojem je to tak. Dudy jako takové, to je archaismus. A ty umí hrát jenom jednu tóninu, něco jako heligonka, harmonika. Úplně stejné.
A přechod do jiné tóniny není možný, jedině s výměnou té píšťaly. A to byl jeden z základních důvodů, proč ty dudy, ty muzikanti odložili. A na Moravě, té mentalitě zpěvné Moravce to nevyhovalo. Když to v Čechách, mcarára, ty polky, tam to šlo, že? A ještě navíc oni to mají basu, takže když to basa u moravských dud, to byla likvidační záležitost pro dudy. Protože ona harmonizuje v celé šířce, že? A to se bylo neustále s tím nástrojem. Takže to je ten důvod, proč to tady nebylo. Ale jinak, otevřte si telefonní seznam a kolik tam máte těchto dudáků a všech možných... Gajdošů. No, přízvisek, které vychází z toho jména. Takže to je, neexistuje region, nejenom v Česku, ale ani na světě, kde by dudy nebyly. Řekněte mi, kde všude ve světě máte ty vaše nástroje? No, já vám můžu říct akorát, že nevím, kde nemáme. Tak kde nemáte? Kde nemáme, no. Protože dokonce i na Novém Zélandu hrají na naše dudy. V Indii tam ještě nemáme, to je pravda. Vy jste vlastně pokračovatel řemesla, které, řekněme, už pomalu zanikalo, ačkoliv to nebyla ta rodinná tradice, ano. Ale vy jste to přesto předal v té rodině dál. Jo. Jak těžké to bylo předat to dál? No, víte, že jsem o to ani neusiloval, že to přišlo samo sebou. Byl, samozřejmě, že jsem byl tomu rád, ale ty kluci prostě, mám dva, a oni zvědaví dívali se přes rameno a zkoušeli. No. Měl jste někdy chuť si říct, tak a už dost, už mě to nebaví? No, úplně tak to ne, akorát jsem přemýšlel, jak jsem ležel v té nemocnici, takový jako odepsaný, bezvládný, bez nemohl jsem chodit ani nic. Tak jsem si říkal, co asi s tou dílnou bude. Kluci jsou mladí, přijdu domů, nářadí bude prodané, dílny prázdné. Tak člověkovi se to hledá, co mete v hlavě, no a říkám si, no nenadělám nic, je to jejich život, no. Ale dopadlo to dobře. Pořad sponzorovali společnost PVO Czech Republic, stabilní zaměstnavatel Valašska působící v oblasti automotiv, MS Technik, specialista na výrobu a povrchovou úpravu plechových výrobků, JC Metal, výrobce a distributor upínacího nářadí, město Zubří, Valašské město sportu, kultury a tradic, město Karolinka, Valašské město sklářství, divadla a sportu, obec Vigantice, Valašská obec s fotbalovou tradicí, obec Velké Karlovice, Valašské centrum turistiky, lyžování, dostihových koní a frgálů, městys Nový Hrozenkov, ležící na cyklostezce Bečva a u Valašského moře.